Zdár, vítám vás u pokračování Outlast Whistleblower. A nějak jsem to včera hrozně rychle vzdala, takže za to se omlouvám a jdeme pokračovat tady. Takže tam je baterka. A tam já předpokládám, teď nemůžu, já nemůžu ani kliknout, jo. No dobrá. Takže půjdem rovnou tam. Což asi není úplně jako nejlepší, ale tak co mám dělat? Co to je, ty vole, jo, hadra, dobrý. Ale možná se tam teďka dostanu. Tam je moc velká tma, tady je moc světla. To je podezřelé. Co mám vůbec dělat? Použít krátkou vlnu, jasně, tu vysílačku. Ale ne. Jo, dobrý. Tak, tady najdem teda naštěstí tu baterku. Jo, ale bez té kamery se tady fakt nedá vůbec hýbat. Dobrá, tak teď půjdem teda na světlo. On tady zase chodí. No mě omejou. Tady není žádná šachta ani nic. A co teď mám jako dělat? Prosím, ať chodí tamhle vedle. Dobře, takže pár pacientů zdrhá. Pravděpodobně těch, kteří jsou v pohodě. Tady se nic teda zatím neděje, to je dobře. Se kouknu jenom na čas, ať když tak vím, jo. Uf, to zase bude porod, ty vole. Hrozně náročný ten Outlast. Já ho natáčím, jo, to je v pohodě, jo. Ta natáčecí doba úplně v pohodě. Jenže předrendrovat to v premiéře, když to má těch 60 snímků, já vím, můžu si za to sama. To trvá třeba 4 hodiny, jo, hrozně dlouho. Takže... Ježiši! Já se na to vyseru, vole. Kam mám jako jít? To já jdu zpátky, to je blbost. To prdele. Tak. Jsme tě oběhli, chlapče, teďka půjdeme jinudy. Ano, kurva drát. Kam to mám jít? No, já nevím. Jsme mrtví. Ježiši Kriste. To mi nedělejte. Kam mám jít? Já musím jít tam. Nazdar? S kama on přijde? Ježiš, já jsem nějak těma dveřma určitě. Skákej, skákej, skákej. Bože můj, zase tady... No, teď. Dělej. Momenty, co nesnáš. Tam asi měla jít. Běž tam. Neříkej mi, že přijde i sem, já to nesnáším. Já ho nesnáším. Nenávidím ho, parchanta. Tohle je zase... A kde? Jak ho mám vypnout? Já ti pomůžu. Já ti chci pomoct. Jo, najednou se nám mění úkol. Místo ventilačky. Místo vysílačky. Máme najít hlavní ventil a zavřít plyn. Jasně, aby jsme mohli přejít tou komorou. On nás tady bude stejně nahánět, že jo? Bože, za co mě trestáš? Jo, počkej, tak já půjdu tam tím oknem. Protože to tam asi má nějaký důvod. Bože, já ho nechci potkávat už. Je tady nějaká baterka? Hele, dopis, výborně, dopis, spis. Co tady mám? Já vím, že to čtu úplně příšerně, ale já se chci na to opravdu podívat. Vyňatok rok 1957 a komentár k zprávě Operácia TSD. Ovplyvňování lidského správání. A dobrý, tady se možná dozvíme něco zajímavého. Potenciál využití psychochemikálií v politických akčních operacích, cože, je dobře známý, aj keď využitě nebylo preskúmané tak důkladně, jako by se dalo čekat. Ako by se dalo čekalo. Dalo čekat asi. Jedným z cílů programu chemické divízie je být připravený také operácie podporiť alebo vytvoriť.
nechemické metody dosahování politických akčních operací se v tomto programe nacházejí těž. Proč politických dobrčic? Poznámka nějakého Laulera, 15. apríl 1958, prezentujte vyšší změněný výňatok. Výňatok? To je hrozný. A z tohoto divizí technických služeb pre rozpočet pre získanie povolenia pokračovať vo výskume doktora Rudolfa Wernicka a projektu Wallrider. Pitva získaných testovacích subjektov preukázala prítomnosť chemikálií v organizmoch kovové nádory, dôkazy o podkožnom spalování, čo značí silné dávkovanie psychochemikálií. Aha. No, říkám, že to tady někdo přeháněl, no, tak takhle to dopadá potom. Teď mě tady nahání pánovole se sekáčkem a chce si mě dát k večeři. Kde zas kdo kde bouchá? Trhni si nohou. Mám ti otevřít? Ahoj. Proč si boucháš do hlavy? Můžeš mi to vysvětlit? Jsi normální. Tam mě nepustíš, viď? Já chápu, že se chceš z toho už jako dostat a... No, já bych se taky mlátila do hlavy potkat tam toho pána. Hele, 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 tady nám svítí 237. Proč? Baterky žádné, děláš si kozy. Jo, tohle je zabedněné z druhé strany, no to je krásné. Ježíš Maria. Jo. To je ono, ne? Asi. Jakože tam uniká plyn a proto nás to nechce pustit. Můžeš přestat mlátit do těch dveří? Dobře, tak toho asi nepřerušíme. Já tam to taky bliká. Tak jako logicky by mě napadlo jít tam, kde to bliká. Jdi do prdele. Já věděla, že za mnou půjde. Parchant jeden. No jo, já tady nemám kam. A jo, mám. No, tak to mi nepomůže, viď? Hele, tam je ta... Já tam asi nevyskočím. Není tu baterka? Vyskoč! Tak, šikovný chlapec. Čemu jsme pomohli? Jako jsme teďka v jiné místnosti. Možná takhle můžeme přebíhat, teoreticky. Aby si nás ten kreten nevšímal. Prosím tě, s tou hudbou nechte toho, jo? Nemá to smysl. Ale za těch normálních okolností, kdy vás ten pan nahání, funguje, to jo? Tady moc světla do hajzu. Na, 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 na. Tak, co tady je? Postýlky, můžeme se schovat pod postel, to je dobrý. A... Počkej, jo, to se skryju, já myslím, že tlačím to tlačítko, co je na tom stole, co to je vlastně? No, to je normálně, tím bychom asi zavolali sestru, nebo? K čemu je to dobré? Nebo to signalizuje něco? Můžeme se tady teda schovat pod posteli, když on nám furt teda říká, že nás cítí, takže by to bylo asi zbytečné. Tam vůbec nechodí teďka asi. Ty vole, ale tady to nedělej, toho rozbiješ to sklo. Proč to furt děláš? Blbec. Ale tady je všude... Hodně místností, kam se dá... No, schovat se tady nedá, ale... Dá se tady vylézt, hele. Hop. Můžeme to takhle poobcházet dokolo. Aniž by si nás zase všiml, no i když... Prostě je tady dost, jakože míst, kam se dá... Kam se dá vyšplhat. Aby jsme byli pryč z dosahu, ale... Případně si schovat pod postel, no, ale tak to jsme si teď opravdu nepomohli, veď? Já ho teď neslyším, jak to, že ho neslyším?
Dělej, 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 dělej. Parchantinem. Dobře, tady se dá jít dál, ale docela se to svítí. Debil, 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 dělej. Dělej, dělej, dělej. Dobrý. Nebyly tam baterky? Asi ne, co? Si chci podívat. Ne. Fuch. Dobrá. Krce, to je zase tady. Něco pro mě. Já nevím, jak je teďka to DLCčko dlouhé, jo? Jak dlouho tady budeme šaškovat. Mělo by to být teda kratší než základní hra, už jen tak jako z principu. Na druhou stranu, když to trvá vlastně jakoby stejně, nebo trvá stejně, děje se to ve stejnou dobu, tak teoreticky by to mohlo být stejně dlouhé dokonce, ale to jsou asi jenom blbé dohady. Tam se nedá vyskočit, OK. Hele, obrázek koní. To jsme to ještě neměli. Obrázek, obraz. Obraz jako krávy. Hele, tady je konečně taky trochu světla. Tak nebudeme plýtvat baterka. Tohle nejde otevřít. Baterka má stínek kráva. Já čekám, kdy se objeví za náma nějaký stín. Co je, vole, co mě mělo leknout? Zavři se za sebou, prosím. Já nevím, co mě mělo leknout. Tam byl nějaký pán, nebo? Nevím. Hlavně, že jsme se nelekli, spíš jsme se zhrozili. Tohle si třeba nepamatuju vůbec. Jo, tohle, ano. Ahoj. Jo, neboj, neboj. Jo, hned půjdu, hned půjdu. Není to baterka? Je to vysílačka, ale... To prčic, chlape. Tady se můžu schovat. A tyhle dveře nejdou, viď? Jo, jdou. To není dobrý. Proč ty dveře jdou? Gas room, výborně. Ty jsi to zavřel za mnou, já tě zabiju. To je hovado. Ježiš, já vím, on tady bude chodit. Kretén. No. Jistě. Jistě. To mi chybělo. Proč mi to děláte? Já to mal otevřu. A musíme zjistit, kde on chodí, jo? Tady, když se... Ne, můžu se schovat pod stůl? Co to je? Taky gas room. Ahoj, já procházím. Procházím do prdele. On to nenadskočí, ty vole. Eble, eble, ble, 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 ble. Já. Les tam, nedá. Ne. Tak se nechám zabít. No, zabij mě, prosím tě. Dobře, tak prý ne. Kde jsme nebyli ještě? Kde jsme, kruci, písek, tamhle jsme nebyli, no, tak tam už najdu znova. A do prdele. No. Tady jsme nebyli. Serverovny, aha. Tak to si... Do prdele. On se mě nevšim, že tam zalézám? Jako byla tu tma, takže možná proto si toho nevšim, ale... Dobrý. Tak to jsem spokojená. Nenapsal se z nic. Nenapsal. Ono, že víceméně předem smířený s tím, že tady umře. To taky nepřidá na optimismu. Housličky, housličky, no jo. Já, tam byla baterka na tom. Na stolečku. Dobrý. Debil. Vem to.
Tak, ale do serverovny my nepotřebujeme. My potřebujeme právě do nějaké místnosti, kde se operuje s plynem. Psího. Jo, takové. Nenakrmím tě, jdi se bodnout. Počkej, kam to lezeš? Jak kde to stojím? Nemůžeš na mě, viď? Tak se pokocháme bagem. Pojď ku mně. Ne, děkuju. Tady se nedá nikam jít, že? Nedá. Tak, já si přebiju baterku v klídečku. A jdeme. Au, hovado. Já nevím, kam mám jít, abych se zbavila toho plynu. Ah! Ty jsi rychlej. Hovado. Tak to je výborný. No nic. Myslím, že tohle bude čas, kde budeme nejvíc umírat. A to se vyplatí. Já nevím, kam mám jít, abych se zbavila toho plynu na tom jednom určitém místě. Musíme ještě vyzkoušet místnosti, kde jsme vůbec nebyli. Jo, baterky máme to. Tak moment, tak já to tady zase v klidu otevřu. Půjdem na průzkum, jo? Tady jsme třeba vůbec nebyli. Tady všude uniká ten plyn, ale já to tady nezavřu. A proč je to krucinál všechno potáhnuté tím alubalem? Aby se to tady nezasvinilo. No, tady je hodně světla. A je už jde, ale tady je hodně světla, to mě uvidí, ne? Hovado. Jenom prochází. Já nevím, kam mám jít. Není tu mapa. Prostě mám zavřít ten plyn, aby jsme se potom mohli dostat tou přechodovou komorou. To já chápu, ale... Kde on to jde? Třeba by prošel zpátky, abych věděla, že teď můžu vylézt. Nevadí ti, že máš ty ruce v tom plastu občas? Ne? Dobře. Jako možná to on potáh... Ne, já nevím, kdo to udělal. Chtěli tady prostě otrávit tím plynem lidi, nebo... Aby to jako neunikalo těmi dveřmi, nebo jak to mám chápat? Tohle třeba nevím, jo? Jsem zase vylezla ve vhodnou dobu, viď? Tam to bliká. Červeně. Hovno. Ježíš, já nevím, kam mám jít. Je! Ty jsi byl hned vedle mě? No jo. No jo, tady já nemůžu... Jo, počkej, tady se lezlo nahoru. Vylez nahoru. Dělej, dobrý, už vím. Hovado. Jenže on bude i na druhé straně strašit, že jo? Prosím, ať ne, nestraší. Zavři za sebou. Tak, krásně. Tady nic dělat nemůžu, je tu povalený monitor, to se mi... Aha. To se mi moc nelíbí. Použít krátkovlnu vysílačku, aha. A kde ji mám najít, prosím? Tohle je samozřejmě za barikádou, ne? Dobře. Já chci jít horem. Tam se cítím bezpečněji. Tyhle, já bych chtěla chodit po těch trubkách ideálně. Proč toho nemůžeme udělat takového Splinter Cella? Nepočkám, až projde nebo něco, ne? Ať tady nešaškuju a neum... No dobře, tak to riskneme, ať to máte zajímavější. Tady se vlastně stejně obíháme furt do kolečka. Tak si to užij. Počkej, vole, procházím do hajzlu.
Dělej! Vole, ty musíš pomalu otvírat ty dveře tolik. Dělej, otevři se, zavři, zavři, zavři. Dobrý. Fuj, jsem se lekla toho plynu. Tak, děkuji mnohokrát. Baterka, výborně. A teď musíme teda zajít k té vysílačce. A teď já, jo, tady se šlo, že jo. Tady půjdeme dál, aha. Dobrá, fuch. Takový mikroloading, jojda. Tak tady se dostaneme k tomu hřišti. Já si totiž pamatuju to hřiště, ale nepamatuju si, jestli to bylo v základní hře nebo tady. A zdá se mi, že právě v té základní hře jsme to jenom tak jako ledabyle prošli kolem. Ale no, ale v té mlze mi moc teda ta noční vize nepomůže. Tohle je otevřené. Tak to otevřu jenom, ať to máme otevřené. S tadyma jsem přišla a je tady něco. Už je mlha. Docela je jako světlo začíná být, takže bych řekla, že jsme se jako dostali ven v takové pozdější fázi hry, jako té základní. Jo, může to mít tak polovinu, co ta hlavní hra. Uvidíme, na kolik dílů nás to vyjde, jestli na 4 nebo na 3. Tohle samozřejmě nejde. Taky to DLCčko, že jo, nezabralo takovou dobu, protože oni už měli víceméně to prostředí hotové. Postavy taky, jenom vzali jiného hrdinu a procházíme tady ty lokace v trošku jinačím světle. Jo, jo, běž za krvavýma stopama, proč ne? Tady mi zas půjde něco v patách, já se na to vybodnu. Kdo to byl? Co to bylo? Proč to bylo? On zakopl jenom debil? Asi jo. Ježiš, já mám z něho fobii tady. Hele, hele, no nic, tak projdi. No je celkem světlo, což je dobře, aspoň neplýtváme baterkama. Co tam řveš, kdo řveš a proč řveš a na co řveš? Chceš facku? Tady jsou schody. Prosím tě, vymotej se z toho keří, křeč. Doufám, že jsem se tady nebagla, ne? Tak dobrý. Z toho křáčí. Ježíš, to je fakt hrozné. Nemůžeme se dívat tou. No a to je ono, doprava doleva. Tak to si pletu s tou základní hrou. My jsme tady už, když už je to otevřené totiž. Kdy si to už asi otevřel ten Miles, nebo ne? Kdo to otevřel? Jo, tady začínám plést 5:55. Se omlouvám, já do toho lóru až tak nevidím, nebo příběhu celkově. Hello? To nejde otevřít? Dobře. Dobře, už opravdu nebudu zkoušet tu noční vizi, vidím, že to nemá cenu. Ahoj! Chceš mi rozbít hubu? Co pak je? Nejde to, viď? No. Heleme se. Heleme se. K čemu to je? K ničemu. A tak kam mám jít? Tady fakt nemůžu nic použít? Nemůžu. Ani se nemůžu oběsit. Tady má jít nejde, protože pán se nemohu dostat. To typuju, že půjde někam nahoru, ale... Nevím jak, nebo tam těmi dveřmi teda, tohle nic to nešlo mi otevřít. A furt mi to nejde, Doufám, že to není nějaká chyba. Jo, tady má. No ne, s tadyma jsem já přišla. Počkej, tak co mám dělat? Jo, tady je to teď otevřené. Někdo tady proběh. Dobře. OK, máš baterku? Nemáš. Ty jsi hovado. To ani nejde vyzkoušet. No bordel je tu pěkný, to prostředí mají opravdu pěkně zpracované. Jo, jo, všude osnaté dráty, aby se nemohl zdrhnout. Já to furt zkouším, já jsem kreten. Tady asi půjdeme, já se chci podívat, ale co je na konci. Asi dveře, co nejdou otevřít, jasně. Ano, máš u sebe baterku? Ne, ale mám vysílačku. Dobrá, tak to taky nic. A teďka se půjde tady nějak spodem, nebo... Taky nic. Hop.
Baf, fiky, baf, chlapče. Vidíte, jaké má sfetované... Ježiš. Sfetované ty oči. Na ně neví, kam koukat. Já nechci dolů. Ale nic jiného nám nezbývá. OK. Tohle si nevybavuju třeba. Já vím, že se někde seskakovalo, ale nevím proč a kde. Oh, kruci, on nám stejně nepomůže. Žebřík. Výborně. Oh, aspoň jsme v chvilku v klidu. To se nedalo, tyjo. Furt něco po nás šlo. Ale ještě tomu není konec, ani zdaleka ne. Jo, to je za to zařetískované zase. Tam jít nikam nemůžu, tady je díra, aha. Tady po nás někdo půjde, mám takový pocit, že budou tady mírně agresivní ti pánové. Teď mi babora, ti doleva doprava. Vyzerá nervózně, Zdravíčko. To jsou zas ty bráchové, děláš si kozy? Takže oni nejenže nedají pokoj Milesovi, ale nedají pokoj ani tady Parkerovi. Parkerovi teda. Páreček. Párek v rohlíku, no jo. Ahoj. Ty jsi z toho úplně ztratil hlavu. Nevím, ohraný vtip. Jo, a tady už můžu jít, jo. Což není úplně nejšťastnější řešení, protože se tady asi potkáme s těmi bratry. Jo. Kam já můžu jít? Asi za něm. Ahoj, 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 nic. Nemůžu jít za nimi, protože musím jít tam. Proč po mě nejdou? Já myslím, že začnou jít, jak vejdu sem. Radši půjdu rychle. Ty vole, ruce! Jejda, hlava. Tady někdo hraje fotbálek s hlavou. Ahoj. Ahoj, já vám kazím pro... Promiň, no. Já jdu jenom kolem, ano. Nemohl bys jít rychleji po tom žebříku? Ty, ale fakt začíná být hodně světlo. Tak to my se jako dostali z toho komplexu až tak někdy nad ránem. Tady najdem tu... Aha. Prdele, ty zamčené. Tak musíme najít klíč, anebo jak? Jo, tady je druhá strana. Dobrý. Tak, co to máme za spis? Od Billigans pro Vigelando. OK, to neznám, nebo si to nepamatuju. Ohledně pacienta Samul. Hele, ale o Kurtovi už jsme slyšeli. Kurt, máme další případ a nejsem si jistý, či to budeš moct označit za psychopatologickou stresovou poruchu. Ochrankář z admin bloku, náš nejnovější nepacientový zaměstnanec, začal vidět on začal vidět toho Volraidra totiž. Nikdy nebyl priamo vystavený přístroj, dokonce ani nikdy nebyl nižší než první poschodě. On to začal vidět, protože je to prostě reálné, no. Bylo by to obrovské porušení protokolu a bezpečnosti, keby se doktory rozprávali o Volraidrovi v blízkosti ochrankára. A zdá se velmi nepravděpodobné, že by na takovou neznámou mytologickou historku narazil on sám. Příliš se to podobá na případ doktora Samula, alebo na tých před ním. Jedna věc je, keď mentálně zdravý zdravotnický personál uverí výmyslom ich pacientů, ale úplně jiná věc je, keď se tě výmysly prenášají. Já nevím, vzduchom. Musíme se porozprávat osobně, Billings. Takže tady oni zjistili, že to začíná nějak jako být vážné, protože už i někdo z ochranky to viděl a vzhledem k tomu, že se to prostě neměl jak doslechnout, pacienty asi neposlouchá a doktoři se před ním o takových věcech nebaví, tak prostě už to začalo být reálné, no. Já vím, že jdu pomalu jak šnek, ale já si chci užít ten klip, který moc dlouho trvat už nebude. Co se stalo? Komu se co vylilo se vám mléko, nebo? Teď nevím, které dveře jsou na tom hůř, ale koukám, že tyhle jsou zavřené. Leme se.
Nic tady není, nemůžu nic dělat, to je opičárna. OK, tak jdeme po žebříku. To jsem zasnačená. Já se nechci schovávat. Billy understood. They've always been here. Oni tady ty mytologické postavy, ten Wallrider tady byl vlastně celou dobu v těch horách podle mě a tím, že oni to znovu otevřeli a měli tady pacienty, kteří prostě vidí víc věcí, než by měli, tak oni byli na to náchylní, plus ty experimenty do toho, samozřejmě tomu Wallriderovi se to taky asi nelíbilo, že jo. Možná i on byl ten důvod, proč zavřeli tady původně to asylum. Do prdele. On tam lítá. Tady nemůžu nic použít, OK. Hele, tohle je dobrý. Bohužel tam se na to nedá podívat pořádně a on je vždycky zasekaný, ten stín. Ale je to pěkný detail, na který se člověk jako podívá, no. Žádná baterka, jak jsme na tom s baterkama? Máme 4. Tak máme 4? Jo. Se dlbě čte. Ne, bouchej. No jasně, zdrhni a zavři mi před nosem. Já tě zabiju, ty hovado. Kde to zase jsme? Proč se máme dostat k té vysílačce? Jo, takže jdem do věznice evidentně. Moc nadšená z toho nejsem, už se tady překlikávám, jsem si zapla caps lock. Hele, hele, hele. To se mi nelíbí. Tady můžu použít tu vysílačku, ale než to udělám, tak se chci podívat sem. Protože předpokládám, že prostě je předskriptováno a dáno. Že se něco stane. Jo, tohle nejde otevřít, jenže jak já to zmáčknu, tak jak já použiju tu vysílačku, tak mám takový dojem, že přijde ten tlusťoch. Mám já se tady kam schovat? Já se nemám kam schovat? To je krásné, tady možná za to se schovám. Tak ji použijem a zmizíme. Aha. Tak on sem přijde pán, to je který? Já teď nevím, jak on se jmenuje. To bude někdo, kdo samozřejmě nechce, aby tady ty věci vyšly na povrch, že jo, co se tady stalo. To je ten náš šéf nějaký jebnutý. Nedohovorili. Přijde jeden pán, víš, za tebou. Ahoj. Ne. To bych ti udělala moc velkou radost. Já si zkusím schovat tady, ale nevím, jestli nám to pomůže. No, vysílačku máme. A teď jako, co budeme dělat? On ji tam samozřejmě rozflákal, takže jsme nebyli schopni... Nebyli jsme schopni vyslovit, co jsme chtěli. Do prdele. Lalala. OK, takže byla potřeba tam jít, aby se to spustilo. Dobrý, tak on není debil, takže nejde moc dopředu, teda je debil naopak, tak? A jako? On jde zpátky. Ne, on jde jinam. Já nevím, mám utíkat? Ne, on jde zpátky, fakt jde zpátky, ty hovado. Jo, všimli jste si, jak se nám rozšiřuje a to zaměřování, to asi reaguje na světlo? Ne. Tak nevím, na co to reaguje. Ne. Co zavřel? Tak je blbej? No je to asi dobře. Š, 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 š.
Ne, on je... On je tady. Dobře, zatím o nás neví, to je hlavní. Půjdu sem, jo, takhle. Tomu říkám pořádná stealth akce. Dobře, já teď půjdu zpátky. Není tady baterka? Není. Přejdu do prdele. Máme poměrně čas jít. To je dobrý. Tak teď jsem ráda, že jsme se tomu vyhli. Dokonce jsme to tady prošli úplně v pohodě, neví o nás vůbec. Krása. Jo, tohle, tenhle ten rozhlas. Ten rozhlas, když jsem slyšela poprvé, co jsem se koukala, myslím, že na zdochlýho průchod nebo něčí, tak jsem se otáčela, ty vole, s kama to jako jde, nebo co. Jak je možné, že měl prostorový zvuk, který i nahrál do videa, nevím. Ale ten zvuk je úplně boží v téhleté fázi. Tak, co ses napsal? Vyjdi cez administrativní blok. Ty zase nevíš, co chceš, jsem chtěla říct. A právě, že ví. Tohle je předpokladám zavřené. Hele, to je otec Martin, jak tam píše ten nápis. Jo, tady se o tom akorát přesvědčíte, že opravdu to psal ten otec Martin tomu Milesovi a je to super, jak je to propojené. Takže tohle je chvilku předtím, než jsme sem s tím Milesem vběhli. A se skočili dolů a šli do těch, já už nevím, co to tam bylo. To byly nějaké ty samotky, ne? Nebo tak něco. Ale tak to nejsme zase tak jako daleko od začátku hry, od té základní kampaně. Tohle teda nejde otevřít, že? Jo, jde, ale my jsme tady... Co kde? To ty mluvíš? Jo, mluvíš. Je mi líto, chlapče, je mi líto. Dobrý, tak jdem tady kolem Martina. A já nevím, jestli si to zopakujem dole zas, ne, že bych z toho byla nějak nadšená. Prostě si tady vzal kýbl krve. A píše tady... To. A já nevím, jestli chci jít úplně dolů, ale vidím, že zas nemám jako na vybranou. To je v prdeli tohle. Tak moment, přebijem si baterku, ať máme když tak pojištěno viditelnost. Tak hop dolů. Jo, tenhle to tady zasypal. Vidíte, takové detaily, to je super. Teď se nám to všechno spojuje. Hele, proč jsou tady otevřené ty skříňky? Hele, ještě tady není ten pán, co tady byl. Je tady nějaká baterka? Tady je taky baterka. Myslím, že tu byla, ale i za toho Milese. Ne, vlastně jsem se nedalo jít s tím Milesem. Dobrý, tak teda vás myslel, jako že by mu to víte, co se bral tady ten... Ten park. Baylon Park se tuším jmenuje. Ještě tam byly nějaké místnosti, ale já myslím, že půjdu asi rovnou dál. Jo, tohle je inaktiv. Tady se jít nedá. Tady je zase tma jak... Prdeli, kdo jde za mnou? Proč jde za mnou? Já ho zabiju. Dělej, vole, utíkej. Hop. Jsi nějaký akčnější než ten Miles. Ten skákal jak zpomalený film. Ty jsi, kurva, oknem nemůžu. Ne, že bys byla kurva, ale vyskoč do psího. Ale že, jo, načítačku. Načítání. Ale že, co si například, nevím, co jsem chtěla říct. Že byl prostě zpomalenější. Taky to byl reportér, který se asi neho... No ale tak tohle je zrovna ajťák. Ne, samozřejmě si dělám srandu. Hele, tam je okno. Dobra, tak půjdem. To ani nemá cenu zkoušet. Ale furt je tady víc světla, než jsme měli za Milese. To je jako zvláštní. Tam já půjdu? Ne, dobrý, tady je to za to, ale budu tam chodit. Ale tady je to naštěstí zařetískované, já si chci tady jenom projít a podívat se dookola. Jo, jo, jo. A tady? Tady se jít dá.
Dá, ale teďka tam nechci jít. Já se chci ještě podívat tady, co se bylo. A teď nevím, co... Jo, tím oknem. Uh-huh. Jestli tam můžu vlézt? Ale složka, výborně. Tak se ukaž. Tady jsme třeba vůbec nebyli s tím Milesem, takže si zase přečtem něco nového. Oh. Vyše kolien, níže pupka. Nareže a zašije na Gluskinovom stole, spraví město a natlačí dnu, ženích si vyrobí nevestu. My tady totiž potkáme ženicha, který si z nás bude chtít udělat nevěstu, což je takové jako zajímavé. A právě tady bude jedna ta složka té totální nechutnosti a taky jako to tady bude dost takové až sexuální a zvrhlé a všechno dohromady. Vyšší kolení, že pupka, tady je to furt samé, nevěsta, to se nemění. Mhm. Dobře, takže jsme našli báseň toho onoho tůrce. Já tady, hele, on si zebral všechny ty nástroje. Trhněte si nohou. Nikdo tam nebyl, kruci, předtím. Tak já to tady odtlačím, ať jsme mu ještě blíž. A začala taková zajímavá hudba. Kdo si ze mě dělá šouvky, co? Ti blázni jsou úplně rychlí, jak blesk. Dobrá, no, a tak teďka musíme jít tadyma. Protože nám nic jiného nezbývá. Tam je dost světla. Počkej, a... Jo, dobrý, tady to pokračuje. OK. No jo, ale tady není kam. Počkej, kam bys chtěl jít? Chlape? Tady není kam jít. Tohle jsi... Jo, tady má. OK, máme zase hodinu tělocviku. Tady je voda, se mi nelíbí teda, ale dobře. Tyjo, ta baterka už zase brečí, že není. Co to je? Jo, oni zapli elektrický proud totiž. A tady nás bude, ale myslím, nahánět tlusťoch a my ho musíme někde nahonit. Nahodit. Nahodit ten proud. Tady je něco? Není, proč bychom tady chodili? Tohle otevřít nejde vůbec. A tady je složka, výborně. Ještě jsme tady šli. Tak se na to podívej. My tady toho ještě zjistíme víc než ten Miles. Zabij nás, podpal budovu, je to tu horší jako smrť. Zabij nás. To bude spíš výjev nějakého pacienta, který už tady toho má plné. Plné všechno. Ale radši si ten... Přebíj si to, ano. My teď potřebujeme vyřadit tu elektřinu, aby jsme mohli tady má jít. Takže... Teď kde to bylo? Tam budu muset jít asi, co? To se mi nelíbí. Ježiši. Aha. Ty vole, tady je to spletenec prostě. Jo, už vím, kde jsme. A vím, co tady bude. Tohle bude jeden z těch zvrhlejších momentů. Co do hry podle mě úplně nepatří, já už vůbec ne na YouTube, ale tak podíváme se. No. Jo. Pán si tady poněkud ulevuje. A on se nás jako všimne až myslím za hrozně dlouhou dobu, nebo? Nevím, jak to je, no každopádně si užívá nad mrtvolama. Já myslím, že jak zapnu tady to, že přijde ten tlusťoch. Víte co, tak než on přijde... Tak, jo, vlastně tady by se možná dalo schovat. Tak já si chci podívat, kudy to přesně půjdem, ať si to zrekapituluju. Tady vyběhnu nahoru, půjdu doprava, ještě chci vědět, co je tamhle. Jo, baterka. Vem to, to už bychom si asi nevzali za toho běhu. A my jsme přišli. Jo, přišli jsme s tadyma, protože tady se prostě jí nedá. Dobrý, tak jdem vypnout ty pojistky a nejsem z toho teda ani trochu nadšená. Možná bych se zkusila stihnout schovat do té skřínky, ale něco mi říká, že to ani omylem nestihnu. Ale zkusíme to, jo? Ty si furt užíváš? Dobře, takže až to zapnu, tak nám vynadá, že ho šmírujem nebo něco takového.
Schovej se. Nic? Nikdo po nás nejde? To je zvláštní. Tak po nás půjde, až budem venku. Ještě to chceš nějak okomentovat? Ne, on si furt užívá, dobře. Tak v tom případě to zkusíme proběhnout, jo? Ale takový pocit, že oni tu elektřinu, oni ji zapnou totiž znova. Počkej, jak to ale udělat teďka? No všude je, jo? Jo. A tady, když půjdu, tak si asi nějak nepomůžu. Ne, to jsem tady má jsem přišla. Dobrý, už se orientuju v tom. Fajn, takže my to jdeme zapnout ještě jedno a teď už tam možná narazíme na toho tlusťocha. Teda vypnout. Vypnout generátor. Ajeje. Pán to už asi zabalil. Tak teď se zkusím schovat. Oh, fuj! Parchante. Já myslím, že mě bude nahánět ten tlustoch. Nenormální pán, co tady si trošku jako ulevoval. No, normální, jak se to řekne, vezme teda. Tak, dveře hír. Tak a teď mi řekni, kudy mám jít, protože já nevím. Tady má, jo? Tak, tady jsem to uložila, abych to tady asi zabalila. Protože už toho máme natočeného dost. Aspoň myslím. A já jsem taky z toho zas hotov tady, totálně. A nevím, jak daleko jsme vůbec, nemám představu. Asi se půjdu podívat. Tak jo, tohle byla část druhá, myslím. Outlastu Whistleblower, hele, tady nám problikává pěkně texturka. Okna, nebo co to je? No, to je jedno. Pěkný výhled. No a půjdem buď doprava nebo doleva, to já teďka nevím už, ale někam se půjdem projít. Tak jo, já vám teda děkuju za pozornost a mějte se. Čau.